Nechce ho. Dej ready. Dej ready. No to byl omyl. Ty seš omyl. Už dost streamu. Dámy a pánové, vítám vás. Omluv se mi. Za co? Bylo moc. Dámy a pánové, vítám vás u dnešního live streamu. Dneska. Můžeš dát ready, prosím? Ne, kam ty si vědeš, že jsem omyl a já budu s tebou hrát? To byl omyl. Kámo, tak tam nemůžem, dva, čtyři, šest lidí, osm, stáhni to doprava. All good, ne, já nemůžu, já už nemůžu. Vždyť máš nejhorší landing, ne, nechoď tam. Nejlepší, tady není Gana, jsem dead. Vždyť jsi měl nejhorší landing. Ale já mám všechno. Bro, what are you talking about, man? Dead. Nice. Dead. Oba? Jo. To seš ty prostě. Já věděl, že seš najetej dneska. Ty jsi zdal strašně rychlý onepíka a úplně ti to střílí teď, že jo? Já jsem úplně zmátl mozek, že já jsem udělal jako, že jsem hodinovej nepík, že to byl jenom 10 minutový třeba. Je to opičák. Mark. Jdem je. Kámo, to je dílej jak blázen. To jsme my. To je Chris a ten Jerry, přesně jak Uber Ritzlet. Ty bych to neřekl. No jako kdybyste viděli, co mi psal včera. On mě chtěl prostě snitchnout. Jo, chtěl. Musel jsem to domluvit. Co jsi musel domluvit? To bylo end. Ty jsi mu řekl, ať to ne to? No jo. No a on mě řekl naopak, že ho přemlouváš, mi napsal a pak to smazal. To byla pravda, on říkal, že pojď, co udělal? Ne. Bys mi to dal za zlý, ty. Ne, mi neřekl, že jsi to měl domluvený. Kámo, já jsem kvůli tomu přesunul schůzku a on řekne, já dám s Leoškem. To jsem nevěděl. Že tam musíš to... Já jsem úplně věděl, že žuchneš. Dáš mi miníčka, prosím? Nejdu, tak si trhni nohu. Ještě vypluju toho biga na 20 HP. Aha, tak ty jsi hodně dobře týmovej hráč. Jdeme, jezdec ten kruh. Jak jsi to říkal? Jeden bod za kill, 25 bodů za ven, viď? Ne, to bylo minule. Teď je 0 za place, 5 bodů za kill. Ne, tak to pěkně kecáš. Fakt? Only killy. Ne, počkej, Leošku, on kecá. Kámo, nevěříš svým teammateovi? No, nevěřím, okay. No. Podívám taky, no fakt, no. Only killy, no. Jo. 0 bodů za placement? Jo. Jo, ej, tamhle. Co děláš, proč to vyplašil, teď ono neví ani. Jo. Teď mu to. Oni zdraj, pojď, oba jsou v baráku. Jeden je tady. Dobrý, minus 50 jsem si dal. No já vím, nahoře, na střeše, no. Dobrý. On má EMPčko, on se ho hodí. Pojď. Crack, knock. Je dead. A nevím, kde je, jakoby. Jo, vidím ho, zdrá na druhou stranu. 40 minus, vezmu dva banány klidně, no. Řekni Jerrymu, ať si vezme Groota, aby věděl, jak je to dřevák. Ty krásový jste borci. Tamhle smradi, můžem na ně? Já nemám bílý, ale. A ty máš toho, viď? Toho zeleného. Nemá shieldy. Ta zelená nemá shieldy. Tady zatím stopem. No, já mu dal 112. Pohoda. Druhý šel tamhle někam. Hodně dobrá cesta, ta tady nebyla. Tak počkej, hodně dobrý. 28. 24. Počkej, já jdu za tebou. Počkej, pojď, teď to proděravíme. Ne, proděravíme. 55. Hej, oni mě chtějí, Jerry. No, ještě tě nechají, já tě nechci. Oni shockwavenou. Butliky. Hej, Jerry. No? Tamhle další tým. Hodně do záda, all good. Pojď. A další tým, zdrám. Já dám to, jo, já dám low gravity a zdráme dolů. Pojď dolů. Já už jsem dole. Dead. Já nemám nic přebitýho, já ti nepomůžu. Já jsem zvyklý. Vždyť jsem to zakoloval úplně. Dead, všichni, co děláš? Jestli si nevěříme, nebo jako, já nevím, jestli se bojíš prostě, jestli se slabej na ně. Další. Zdrej. Mě roztomilej seš. Pojď, proč nejdeš ke mně? Chci hrát s tebou. Bacha, pušou tě. Ty krása, vidím to. Neví o mě, ne? Vůbec. Neví. Ale o mě možná. Jde tě jeden. Jo. Mám ho? Jo. Halo. Dead. 80. Nice. Jsi měl docela dobrý jaminy, kamaráde. All good? Jseš úplně střelec. Jdu. Jsou low jak blázen, oba. Dead.
Kamo, nice. Tak co je? Nice, to bylo hodně perfektní. Bylo hodně dobrý a furt můžem kempit kartu, jo. Furt tam jsou oba dva. Že v tom bunkru nikdo není? Dostal, úplně bombit. Dostal? Zadní, dostal hodně, jo, zadní dostal fakt hodně jako nechvěl, hodně dostal. Pojď, pušujem, jo. Pušujem? Neotálej, jo, pušujem. Okej. Tady pojď. Vlep, pravo. Dolgut, tady. Už zas to dostal? Nice. Počkej, nechoď, ne. Waterbending, pojď, jdeme, on nám zrhne jinak, drhl. Je to s tebou, pojď. Si se nechal zrhnout. No, jo, to se mi líbí takhle, když mluvíš, all good. Pojď takhle za mnou, nahoru. No, teď jo, furt bude mít low gravity effect. Počkej, pak na mě. Furt, jede na stropu. Jede na stropu, tamhle na stropě, to nevidíš. Pojď, low. Ty máš úplně oči, kámo. Ty máš úplně mladý oči. Já to ničím. Já ho ničím. OK, už jsem u něj. Dávám, jdu. Dostal 36. 33, dostal. Nice. Zase po něm. On vyjede nahoru, ne? Ne, on plave, on je 0, 27, 19, 19, 25, 41, 21 krek, hodně, on je. OK, on mi dává, já ho nevidím. On cheatuje, čuje? Nice, to seš ty úplně. Taky jsem ho neviděl, kámo, to byl hodně dobrý spot. Jo, už jsem jdou. Počkej, já nemůžu na tu zipline, jo? Seš tam sám? Jo. Máš tam něco, nějaký cover? 120, 160, 200, nok? Hodně slabý jsou tíhle, jo? A kde je druhej? To seš ty, kámo. Predia. No vidíš, kam z tebe se stal druhý Mira, all good? Si tady hodím taneček vítěznej. Už celý kap nepromluvím. Hej, vidíte, on má úplně špatnou náladu dneska, on je úplný brůčoun. Co ti je? Buď dobrý. Padáme, jo? Jo. Ještě vyskočil si moc brzo, jo? Příště nevadí, já ti to naučím příště. Ale proč budu mít lepší lent jak ty? Ty vopičko. Hodně trapný. No, tak ty jsi strašná vopička. Jerry on teda neviděl. Mega pro tebe kecám, už jsem si ho vytol, popl, omylem. Jerry, nevím, dík, že jsi mi marknul to meníčko, ty jsi strašně týmový kluk. Pro tebe cokoliv. Mystery Box, pojď. Oh my god. No. No pojď. Já to nebudu házet. Dělej. Ne, já to nebudu házet. Tak pro content, ne? Ne, já to nebudu házet. Kamo mystery, podívej, co mě z toho padne. No, co? Jdem pryč. No klasický prostě Jerry a Gamble. Kámo, mám strašně jako nebezpečný loadout, ale pro mě nebezpečný. No, pro tebe, no, právě. Jo, mám stovku, jdem se vrátit zpátky k mystery. Ne, kámo, prej seš reformat, jo. Vždycky jsi reformat. Já jsem reformat, jo, all good, já jsem tam nechtěl. Jím píčka tady, když tak. Nade mnou, počkej. Tady. Viděl se? Co jsi udělal? Shockwavem jsem nechtěl to. Jsou úplně na druhé straně, nevadí, Alka, ne? Počkej, já odpálil. Ne. Tak uteč. Alka, ne, hodně dobře. Kolik jsi jim ubral? Nula. Já neměl na tady ty fighty to. Praně, já musím hrát prostě z dálky Shockwave i jen píčka. Dobrý, že ty říkáš, že jsi kartička, nevadí. No tak ty jsi šel tam, já jsem ti to říkal, že to... Nevadí? Mě to nebaví? Jak ti to nemůže bavit? Prostě takhle? Mám nervy! Jako taková mentalita v týmu. Že? To je hrozný. Loši, víš, že když ty jsi unavený, že se s tebou nedá ani mluvit? Ne. To, že jsi niček, kdyby jsi seděl na tý židli hlavou dolů? Mám zase jenom AKčko, kdyby ti to zajímalo. Já vím, ty vždycky hraješ fashion show v tom inventáři. To máš furt tou fashion show. Nevím, ty hraješ prostě nejvíc zvláštní skiny a zbraně a věci prostě. Burst SMG je nejhranější SMGčko, co je na tom nejzvláštnějšího. Tak dobrý, ale ty máš modrý AKčko v inventáři jenom, to je hodně špatný. Já si myslím, že on mě ví. 60, 122, ten vlevo nemá shieldy, hodně dobrý. 122 druhej. V úplném rozpoložení. Za mnou? Nevadilo by mi, kdyby si střílel. No já nevím totiž, kde ty seš, víš. 60 krek. Mám na ní skočit? Jo. Jsem tam jak na koni. Ty máš EMPčka? Nemám. A shockwavy? Jdou tě. Koni jdou mě. Jo. 60? Teď? Je dole, bacha. Jo. Je dobrý, easy win vlastně. Jsi úplně strašně najťák. Já vím. Pojď ke mně. Je týpku tady. Pozor, pojď. Dám čas prše. Jdu pryč, jo? Jo. Díky moc, zabil si mě. Ty tady jsou další.
No za to já nemůžu jako ale. Můžeš? Ne, ty jsi nemluvil. Ty jsi... No! 9, 8, 7... Kde? Já si šel věnou, prosím tě. Jo, rebootli se, máme výhodu, dej si shieldy hlavně. U mě tady bunker. Bacha vlevo je 66. Okay. Bacha teď je. 133 ten druhej, pohoda, běžo. Dead. A ten druhej 133 on je tady. Já jsem všichni vyměnil pozice. Dead, ježišmarja, to bylo úplně nesmyslně krásný. Tady. No, jeden. Vydrž mi nahoře. Držím ti nahoře. Už jsem tu. Ty, a to nejseš ty! Mám jedno. No, nedostaň, hlavně ať tě nezabijou. Jo, dobře. Můžeš normálně skákat, jo, kdybys nevěděl, máš normálně boost, můžeš skákat. On je u mě, ještě o mě neví. Dead. Ty krásko. Je dobrý, zabohu. Má jedno, má fakt jedno. Ty krásno, nevadí, all good, odpouštím ti to. Hlavně, že jsme přežili tohle. Hej, tebe to healuje, ten waterbending ti healuje v té vodě, tohle není jako turnajový lobby. Hodně dobrý, healuje no. Jo, to je super, ještě, že jsem si to všimnul, já mám strašně dobrý oči. All good, u mě jsme v zóně asi. Nice, ten dostal. Nevadí. 4 HP. To nevadí, pohoda, all good, byli jsme hungry no. Tak z čeho jsi měl dneska největší? No. Je dobrý. No, ty jsi, hej, musel jsem si to přetočit. Ty seš, kámo, ty seš úplně zřelec, co není možný. Ale pohoda, all good, musí být dobrá mentalita v týmu. Jo. Rozumíš mi, jo? No. Ty jsi dobrý. Já jsem vždycky nejlepší. Utíká dál. Jo, dostal jsem jí. Jo. Jsem dead. Aha. Vůbec nevím, to jsou všichni nějaký. To vůbec nestřílelo, kámo. Ty tam máš lachtana nebo jako, co to je za zvuky? Mám no, já mám domácího mazlíčka lachtana. Ježiši, to byl ňouma úplnej. Červený skin má strašně low, jo? Dead. Pojď mě zvednout, tady máš shieldy. Tady je solo! Solo, chce dodělat mě! Je tam solo! Nevím kde, sorry! Pojď tady, vem si shieldy a dej si ty shieldy, all good! Tady máš další, to je solo, dostala 199! Dej si ty shieldy, prosím tě! Jeděj, tak jo? Je tam jo, kouká, šla nahoru. Ona si to taky dává, tak si to taky dej! Ona mě dodělá. Na ona dodělá mě prostě. Mám 14, mám 12, mám 10, mám 8. Nebul. Pojď, děl, 2. Dobrý. Jaký 2, však mám 4, ještě to můžu pustit. Ne, nepustí to. Za mnou. Dostala za 100. Nice. Dostal jsem, ty krásu, novej tým. Jo, to byl novej tým, no. Crack, bílá crack, utíká doleva. Knock, ty kráso, já mám úplně aim. Nahoře je, jo? Jeden je nahoře. Utíká jo. Asi. Ty kráso, tady je další solo. Kde? Tady za rohem. Kámo, ty markuješ úplně jiný roh? To nahoru, poskorech, tady jde mě dorazit, nejde, kecám. Jo, mám 6 nábojů, tak mi dej do ARka. Mám 0. Dvě hápka, OK, to si, dobrou. To je jiný, Pak to je jiný. Další solo. Dorazíčka.
To nebyl solo, veď? Nebo to byly dvě solo a šly po mně oba? Nice. Vem na B, vem na B. Ježiš, já tě chci! Je tohle možný? Ty chápeš, že o mě nejde? Přijel ho další tým. Orgo, ty kráso, teď je. Ty kráso, 10 HP! Ty kráso, oni jsou všude! Jen si chceš říct, jsem dead, každopádně. Přišel jsem blue fightě týpka, byla ta největší chyba. Jo, jsem s tebou, jsem s tebou. Je dead. Jo, ten měl jedna. Aha, Ale já jdu na schody, nebo jdu pod schody, kámo. Jsem schovaný za schodama, jako tady mě nikdo nenajde. Můžeš ke mně, all good, nikdo tu není. Jo, vidím, no. Ty to vidíš tady, jo, kde jsem. Jo. Mám biga pro tebe. 3, 2, 1, zvedej se nej. Ty jsi přestal, já jsem to viděl. Proč jsi přestal? Ty byl strašný omel, ale. Vem kartu a prostě uteč. Jo, já jí beru. No můžeš jít rychle, jako dešovat třeba. Proč jsi takhle potichu? Oh my. Ale zhore, jedeme dělej. Počkej se mnou na ten bar. Jde tě, baka. Je to solo. Jdu na ní. Okay. Ona jde na mě. Ještě nevím, co jí čeká. Baka. Jí kámoš, zdrav. Jde. Chceš pomoc? Jako, bylo by to dobrý, no. Pojď, má crack, tady máš ještě to. Dej, že jsem jí dal strašně moc. Já jsem tak 500 milionů lidí. Okej. Okay. Podívej se za sebe. No pár jich sem jde, no. Já jdu na Leoškovou čestku. Absolutně nevím, kde to je. Vždycky mu za to ty nadáváš zrovna. To pak nechápu, protože ale on vždycky padne 50 milionů milí od tý lokace. Lauši. Leonardo, seš tu? Leo! Tiktok. To je... No, čus. Kámo, já jsem dostal úplně dobrý bomby. Mě to nebaví, kámo, v tom Grimgateu. Proč sem padáme? Kámo, jestli mě teď rebootneš, tak já mám zapojený kontroler. A či tu je? Haló? Já neslyším zvuk? A či tu je? Dobrý, slyším. To byl určitě strašný. Jasně no, Češi. No nic, all good, jakoby. Dámy a pánové, dejte like, odběr se zvonečkem, boom. Alkan.shop. Jdem hrát LEGO Fortnite, Jerry, pojď. Ne, já si dostavím kontroler teď.